Ahoj přátelé, nejlépe poznáte člověka, když uvidíte, jak se zachová v nepředvídatelné situaci. Pro mnoho majetných lidí by stálo za to udělat stejnou věc jako hlavní postava tohoto příběhu. Don Montero vlastnil několik luxusních restaurací v jednom větším španělském městě a jeho okolí. Bohužel mu byla diagnostikována rakovina v posledním stádiu. Už dávno a docela hodně ho bolela játra, ale muž stále odkládal návštěvu lékaře. Byl pořád zaneprázdněn a věnoval se svému podnikání. Pak už bylo pozdě. Poslední měsíce svého života se rozhodl strávit pomáháním těm, kdo si to zaslouží. Převlékl se za bezdomovce a šel do jedné ze svých restaurací. Chtěl zjistit, jak ve skutečnosti pracují jeho zaměstnanci. Chování personálu mu vehnalo slzy do očí. Nejprve navštívil svou restauraci, která proslula po celé zemi. Do cesty se mu hned postavil manažer. Bylo poznat, že je celý zlostí bez sebe. Sdělil, že bezdomovec se musí okamžitě odebrat z podniku pryč. Převlečený Don Montero řekl, že se chce jen najíst, protože už dávno neměl nic k jídlu. Manažer mu doporučil, aby se nejprve osprchoval, svlékl se z hadru a vzal si něco slušnějšího. Pak by třeba dostal svolení stát u okna a dívat se, jak obědvají hosté restaurace. Montero byl zaskočen. Po dlouhá léta budoval své restaurace tak, aby byly dostupné pro každého. Snažil se naučit své zaměstnance, aby si vážili jakéhokoliv hosta bez ohledu na jeho sociální postavení. V restauraci se ještě chvíli zdržel, doufal, že někdo ze zaměstnanců se ho zastane, ale dopadlo to ještě hůř. Za pár minut vyběhl šéfkuchař a zařval na bezdomovce. Když se chceš najíst, běž k zadnímu vstupu. Včera jsem tam do popelnic vyhodil nějaké zbytky. Bude to nejlepší jídlo, jaké jsi měl za celý svůj život. Po tomhle kuchařovu projevu ochranka vyhodila staříka z podniku. Majitel restaurace stále nemohl uvěřit, že se to opravdu stalo. Další restaurace se nacházela v nádherném parku. Jen co muž otevřel dveře, do cesty se mu postavila servírka. Sdělila manažerovi, že do jejich luxusního podniku se snaží vstoupit nějaký bezdomovec. Odpověď zněla: tady si ten stařík nemůže dovolit ani bombónek. Montero řekl, že zde býval častým hostem a rád tu sedával s majitelem. Ale teď je na dně a banka mu zabavila veškerý majetek. Stačí zavolat majiteli restaurace a určitě si na mě vzpomene, pokračoval Don Montero. Na to manažer prohlásil, že on je majitel restaurace a že by stařík měl raději odtud zmizet. Skutečný majitel v převlečení byl z toho zklamaný ještě víc. Měl hrůzu z pouhé myšlenky, že personál se chová podobným způsobem ke každému žebrákovi. Dlouho se toulal ulicemi a hloubal nad tím, co udělal špatně. Proč byli jeho zaměstnanci tak krutí a lhostejní? Nakonec se odhodlal jít do své nejstarší restaurace. Pracoval tam muž jménem Rosio, Monterova pravá ruka. Stál po jeho boku už od dob, kdy Montero otevřel svou první restauraci. Uvnitř bylo hodně návštěvníků, ale majitel šel dovnitř až ke stolu, u kterého seděl Rosio. Mohl byste mi dát trochu jídla? Požádal Don Montero. Rosio na něj ulpil pohledem. Monterovi se dokonce chvíli zdálo, že ho pozná, ale nestalo se tak. Pane, se vší úctou, ale tady není jídelna, proto bude lepší, když odejdete, nebo budu muset zavolat ochranku. Stačil by mi kousek chleba. Odevšad mě vyhánějí, protože jsem bezdomovec. Při pohledu na vás je poznat, že bezdomovec opravdu jste. Obědvají zde pouze slušní lidé, žádní pochybní týpci a žebráci sem nesmí. Jak jen můžeš takhle mluvit? Taky jsem byl úspěšný podnikatel, ale kvůli neštěstí jsem o všechno přišel. Vím, že v hloubi duše si hodný člověk, ochotný pomáhat druhým. Rosio přistoupil blíž a tiše pronesl. Vybudování této sítě restaurací mě stálo hromadu úsilí. Nebýt mě, tak by její majitel, ten hlupák, který tak rád pomáhá ubožákům, už dávno přišel na mizinu. Brzy zemře na rakovinu a tohle všechno bude patřit mně. Dej na mou radu, nechoď do restaurací pro jídlo. Don Montero vyšel z vlastní restaurace v naprostém šoku. V očích měl slzy. Byl to člověk, který měl veškerou jeho důvěru a přece jenom se Montero rozhodl zajít i do ostatních restaurací. Všude to dopadlo stejně. Už bylo pozdě, ale Montero byl odhodlaný dokončit, co začal. Poslední restaurace se nacházela na okraji města. Obklopoval ji krásný park s rybníkem, na kterém plavaly labutě. Snad i proto byl podnik plný. Majitel si byl jistý, že vše skončí podobně jako jinde. U dveří jako vždy postávala ochranka. Zdvořile se ho zeptala, kam má pán namířeno. Když si Montera postěžoval, že má hlad a poprosil o kousíček chleba, ochranka zavolala manažera. Majitel se připravil na vyhazov, ale najednou uslyšel slova manažera. Povězte, jak vám mohu pomoci. Majitel vyprávěl stejný příběh, jak to dělal jinde, že je ohladu, nemocný a odevšad ho vyhánějí jako toulavého psa.
Manažer požádal o chvilku strpení, než se uvolní stůl. Pak by pán mohl dostat jídlo. Don Montero čekal venku hodinu a půl. Začalo mu docházet, že to byl jen způsob, jak ho vyhodit bez skandálu. Už byl na odchodu, ale manažer ho doběhl a řekl, že může dál. Jeden stůl se uvolnil. V rohu haly uviděl stůl plný nejrůznějších pokrmů. Manažer usadil majitele převlečeného za bezdomovce a pověděl mu vlastní příběh. Jmenuji se Mateo a pracuji tady pouhý rok. Byl jsem docela úspěšný podnikatel, ale pak jsem měl autonehodu a o vše přišel. Zbytky akcií jsem prodal, abych měl na léčbu manželky. Lékaři ji už nedokázali pomoct. Začal jsem chlastat a peníze mi definitivně došly. Jednoho dne jsem zašel do této restaurace a poprosil o jídlo. Majitel mi dal práci a pomohl mi vrátit se k normálnímu životu. V tu chvíli Monterovi došlo, o koho jde. Toho muže znal. A teď chci pomoct tobě. Muž nabídl bezdomovci, aby nastoupil do práce už za jeden den. Další den svolal Don Montero všechny zaměstnance z celé sítě. Shromáždili v restauraci v parku s labutěmi. Když vstoupil v převleku bezdomovce, všichni začali nadávat až na místní personál. Vzali ho do kuchyně, majitel zavolal jednomu z manažerů a požádal ho, aby na něj čekal u vchodu. Když zůstal v kuchyni sám, umyl si obličej od líčidel a šel do haly v oblečení bezdomovce. Zatímco všichni přítomní zírali z ústy do kořán, Montero prohlásil: propouštím všechny manažery kromě Matea. Nechci tady mít bezcitné lidi. Všichni zaměstnanci z této restaurace budou povýšeni na manažery a potom zdědí moje restaurace. Nemám vlastní rodinu. Moje rodina jsou moji zaměstnanci. Všem, kteří odchází, přeju jen to nejlepší a především nápravu zbloudilých duší. Poslední dny svého života Don Montero strávil se zaměstnanci, kteří vůči němu projevili lidskost. Nikdy není pozdě napravit svoje chyby a ponechat na sebe dobré vzpomínky všem, koho jsme potkali v práci i v osobním životě. Tímto pro dnešek končíme. Sdílejte příběh se svými přáteli a rodinou, napište komentář a dejte like. Ahoj!